My nesmíme pít. My nesmíme pít. Ne. To mě bylo, aby to nebylo. Já se nebudu dívat na slosky, co my máme chlastat, to nemůžete dovolit. To budeš mít ho prdele sifon. Teď ti na To bude mi dostat 4 šupě. Tak se otočte. Teď ti na to potřebuji vypálit a já potřebuji vypálit, mám se na studu. Tady nikdo Ale nejde. ne, ty nebudeš tady. Já tam mám... Co to je za sračku? No, a to máme. Hnus. Ne tady ty. Takové hajzl. No, ale To je maras. zavřít pálenko. Dívejte se, teď ti nachodí po doktory. Až představí si. Včera byla ho doktora. No. Seděla jsem tam a představte si, ona tam chodila sedí, pak jí ten doktor psal ten recept a ona na nějak chvíli čumí a říká mu, pane doktore, ale ten teploměrem mě ten recept asi nenapíšete. A teď ti nám povídá, no tak to asi nenapíšete. A doktor říká, Kristova lásko, a v které prdele já jsem zapomněl tuško. A víš, jak nebylo? A kdybyste si dali to našo, choďte, chlapci, podržte si tu. Dívejte se, já vám dám luňsko. Ale jak to taky Já vám dám luňsko. Dětino, neď se vrátíte, do vás pak odveze dům na tím trakačo. Na trakačo. Teta, vy nemůžete. A to tady budeme pálit. Nebude se tady pálit nic. Ale jste neřekla, tak já vám tam prvo nalíjo. Teta, ale vzpomeň, Na odveknutí. teta, ale vzpomeňte na Cyrila, jak koštoval to letošní a pak polámal všechny značky až na Lipštern. No, není to lepší A než nebo to Anek, jak poblil starostový okna. No mě to poznal, dejte se na si září. A chodá. Já ona napsal. Co to dělá? A ona úplně napsal. jste zvyklá. Ale to nemůžem. Víte, co chlapu přejošlo až ogled na vůz? Sakryš papír, abych vás nezlomila. Hernajc, děvčata, pojďte mě na pomoc. To by bylo, abych já ji nezlomila. Co to tady děje? Si, co vám nabídnu. Co to tady je? Dívejte se, co vám nabídnu. A bude tady děvčata. Co nezavřete, co mi vezme tady chvíle. Vy už nemůžete, tak jste si pozvali po selo, jo? Takový děvčaci šakovny se mám nabídla. Já mladý šabajzde na nás, já? To vám šlo. To by bylo, aby... Musíme moci úřední. Dětino, koukejte na to šťava, ti oni dupají. Dívejte se na to. To trochu dokázat. Vy tady všichni pijou, přece nám to nemůžete zavřít. To nemůžete zavřít, pálenko. Nechte toho, pohoršajte, ježišmarja. My jsme orgán, my nesmíme. My nesmíme. Velké orgán. O to se nestarejte, to je můj. Já potřebujeme pálet a zavírat se nic nebude a hotovo. My jsme velké orgán. Vy to zvládli. Ne, to nemůžem. Přece nám to nezavře. No musíme vám to. Vidíme, že tady všichni pijou. Pojďte se na počkáme, jak se to ve stříbří, počkáme, jak si to ve stříbří. My to jdeme pálit tady bez ní. Jedno zkusíme. Ona než je holka zvyklá, jíme vám ve pálení baví. Pojďte, než oni je zvyklají, my to vypálíme. Musíme a uvidíme. No, já už jsem stará. No, teď jsme oba dva stejně na to. No. Už máte kolik pět let? To je hnus. Já si to nepamatuju. Já to stará taky tyčinu jak na co, jak se tak dívá. Tak pořádka mám. Pracujeme celý týden. No ale vy budete všel, Že bychom zakousli? A tak to by šlo toto. To by šlo. Takový kousek maseska. Takovou dobrotu. Akorát ten náš Mikuláš. Mikulášo! To teď ti náš odvětný pokyn, dneska se pálit nebude. Byla slabá řeč. Patrony. Hej, Mikulášo. My teda to necháme do toho 30. jo, ale nosíš se jako patron do toho kostela. Tak, děvčata. Ještě budete, jak se na vás mějí. Pane Václavě, kde jste? Ona motekl. Pojď, zavři to pálení, co pod zanama. Ne, to nemůžu zavřít, nemůžete nic podat, kromě tam nic nepoteče, co bude dělat pořád. Na ty lesa je
sobota, dneska nemůže. Děvčata. A zítra je tady půjď, no to nemyslíte vážně. Lidi celé týden oklízí, čekají. No dívejte se, nedá. Dívejte se, co to s nima dělá tady na té Hané, to je hrozný. Zítra je půjď. My jsme celé To je strašný, až jsme se to dostali, člověče. čistili, smažili, vařili, dneska se tady nic nezavírá. Hele, Dneska aby se jsme to tady- teda nějak otevřeli, jo? Tak teda my sem, ne jako teda to, ale pane Václavek říká, do 30. musí být vypálený nějaké stety, protože 30. jsme zde až mítec. Musíme dát zákon do pořádku, to se nedá. Nám jde o Ale koretka, litera zákona musí být naplněná. Zažijte si za kus! nám jde o koretka, tak jako vám. Nehozíme! Až nemohu. Takže, Já vám teda chlapci děkuju, že nás teda do toho 30. necháte pálit. takový trošky krásný majo! Každý ten zbytek a... My si s nima jdeme zatancovat. Já. My trošku pošpásovat. Hrajou celý odpoledne. Jak se o nás přestanou starat, tak jsme tady. Jsme tady a hotovo. Celý odpoledne si můžete s náma tancovat a veselet. Tady to položíme a jdeme na tanečky. To byl zákon, tvrdý zákon na nás přeštil, jehož voláme, protože ten velký slov je pravdou, že se